Dáme komentář na telefonu, je přímo z Francie, Filip Cháska, analytik společnosti AMO. Dobrý den. Dobré poledne. Jaká z těch zpráv, které se teď rozebírají, je po prvním kole francouzských prezidentských voleb podle vás nejdůležitější? Tak nejdůležitější je samozřejmě postup těch dvou naprosto opačných kandidátů, tedy centristy Emmanuela Macrona, který je jasně proevropský, a kandidátky Národní fronty Marine Le Pen, která se proti evropské severoatlantické struktuře zcela jasně vymezuje. Také je poměrně velmi důležitou zprávou to, že se navrátila kredibilita agenturám pro výzkum veřejného mínění, které se tentokrát trefily velmi přesně. A snad další takovou novinkou je vlastně pokračování trendu toho sestupu tradičních politických stran, především tedy středolevých, sociálně demokratických, kdy vlastně ten kandidát Benoît Hamon získal pouhých 6%, což je vlastně volební výprask srovnatelný s tím, který zažila strana práce v Holandsku minulý měsíc. Máte pocit, že končí Pátá republika, jak se už před prvním kolem objevovalo v některých komentářích? Ne, prozatím není důvod si tak myslet, protože s naprosto největší pravděpodobností vyhraje druhé kolo voleb Emmanuel Macron, který nějaké zásadní ústavní změny nechystá, tedy nedojde vlastně jakoby k nějaké zásadní ústavní reformě. Tu by znamenala zřejmě vláda Le Pen nebo Mélenchona, který nepostoupil z druhého kola. Klíčová věc bude, jak se přeskupí hlasy, které byly v prvním kole dány jiným kandidátům. My už jsme o tom mnohokrát mluvili, že se i z pohledu Marine Le Penové vytváří teď proti ní silná vlna. Ona ale má velmi disciplinované voliče. Dovedete si představit, kteří lidé teď a jak budou váhat i ti, kteří nevolili Marine Le Penovou v prvním kole? Může jejich hlasy získat? Chystá ofenzivu? My jsme o tom informovali před chvílí. Ano, určitě chystá, zároveň by si měla velmi dobře rozmyslet, jakým směrem bude svou další kampaň směřovat, protože že by se měla opravdu zaměřit na sociální témata, případně i na imigraci z muslimských zemí, kde boduje kvůli těm existujícím problémům ve Francii. Nicméně si myslím, že její vymezování se proti Evropské unii a hlavně proti euru, které si mezi Francouzi drží přeci jenom oblibu a takovou pověst nebo symboliku stability, tak tady si myslím, že kvůli tomu vlastně ztratila spoustu svého volebního potenciálu v prvním kole. Takže si myslím, že by se od toho měla spíše vycouvat a vrátit se k těm svým tématům, jako je sociální politika a migrace. Dobře, a může tím oslovit třeba voliče tradiční pravice, voliče republikánů, voliče Françoise Fillona? Ano, od těch republikánů může opravdu oslovit ty nejkonzervativnější kruhy, které byly s François Fillonem spojeny, takové, řekl bych, velmi konzervativní křesťanské kruhy, které se Emmanuel Macron rozhodně nezamlouvá jako takový inovátor a liberální centrista. A pak samozřejmě se k ní navrátí část voličů, kteří na poslední chvíli přešli Mélenchonovi a kteří nebudou volit Macrona, protože je pro ně symbolem establishmentu a té neuspokojivé socioekonomické situace, těch velkých sociálních rozdílů, které panují mezi Francouzi, mezi velkými městy a těmi opuštěnými regiony. Jak moc je Francie rozdělená politicky, regionálně? Zkuste přidat první odhady analýzy těch hlasů, tak jak je získali Emmanuel Macron a Marine Le Penová v rámci území Francie. Ano, takže já jsem ráno už pečlivě prostudoval ty volební mapy a vypadá to, že Emmanuel Macron převzal bašty socialistické strany, což jsou regiony podél Atlantického pobřeží, především Bretaně, Normandie a pak navíc velké města, především Paříž a Lyon. V Paříži v některých arrondissementech v centru města získal až 45% hlasů a Marine Le Pen zase naopak držela v těch svých tradičních regionech, což je jednak sever Francie, podél hranic s Belgií, což je takový ekonomicky nejvíce frustrovaný a nejméně
schopný region s vysokou mírou nezaměstnanosti a pak také středomořské pobřeží, tedy úplně na jihu, kde sice nevládnou zas tak silné ekonomické problémy, ale jsou tam největší problémy s integrací muslimské menšiny, protože je to region samozřejmě nejblíže severní Africe a proto je tam procento přistěhovalců z tohoto regionu nižší, takže to je Provence a Korsika. Volební účast tradičně v tom prvním kole opět vysoká, i když jak připomínají čísla agenturní zprávy, tak třeba v předchozích volbách v roce 2012 byla ta volební účast v prvním kole přes 80%. Co ve druhém? Kolik přijde lidí? Já si myslím, že tentokrát přijde asi o pár procent méně, sice se opravdu asi velká část elektora proti Marine Le Pen, ale jak už jsem říkal, část voličů především od Mélenchona a od těch krajních kandidátů se rozhodne nevhodit hlas ani jednomu, protože jim jednak morálně velmi proti srsti ta nacionalistická retorika Marine Le Pen, ale na druhou stranu je pro ně Emmanuel Macron tím symbolem establishmentu jako bývalý bankéř a ministr za socialistickou stranu, která jinak zcela pohořela v těch volbách. Pokud se tedy bude opakovat situace z roku 2002, fronta proti Národní frontě, pokud to takto lze charakterizovat. Ano, republikánská fronta. Ano, říkám, nějaká fronta proti Národní frontě, tudíž všichni nebo téměř všichni proti Marine Le Penové. Tak ta otázka zní, bude francouzský prezident, pokud tím bude Emmanuel Macron, prezident protestu, prezident řečený menší zlo, anebo je to pro výraznou část Francouzů opravdu čitelný kandidát, který nabízí řešení stávající situace? Já si myslím, že bude poměrně čitelným kandidátem, postavil do centra, tak je programově přijatelný jak pro tu tradiční pravici a levici. A tato republikánská fronta, jak jste právě zmínila, poměrně tradičně, nejvíce samozřejmě v roce 2002 proti otci Marine Le Pen, ale zafungovala i velmi silně v roce 2015 v regionálních volbách, které se konaly vlastně uprostřed té největší části uprchlické krize. Takže se dá očekávat, že zafunguje i tentokrát a že Emmanuel Macron se stane prezidentem s velmi silným mandátem, s mnohem silnějším, než jaký měl François Hollande. Filip Cháska, analytik společnosti AMO, děkujeme za další z komentářů. Naschledanou. Také děkuji. Hezké odpoledne.